Dneska natáčíme video, pokus o zabití, číslo ani nevím. A máme tady z našeho divného kaskadéra a potrhlého debila. No dneska bude kaskadér skákat přes lano, které mi právě sebral. Dej ho sem. No a budeme s ním prostě hejbat, jakoby dáme ho někam sem a budeme s ním takhle prostě hejbat a on to bude muset přeskočit a prostě když se zabije, tak nám prostě odkazá PSPčko a mobil, je to pravda? No vidíte to. Ano, říká se zřetelně ano. Ano, paní učitelko. No prostě jdeme na to. Počkej! Blbej pro vás. No dobré, můžem. A jdeme jako s tím, jako kdyby skákal přes. Tak to bylo... Tak já nic nezabral, musíme ještě jednou. No prostě ty skočil moc pomalu a já byl napřed, no. Takže pro vás se pořád hýbe. Záběr na debila. Záběr jak skáče, záběr jak jsme ho malou švíli a záběr jak dopad. Jestli se vám to líbilo, tak like nedávejte, protože tento debil to stejně nepřišle, tak čau. Dejte like hlavně, on to nestopl, takže nazdar lidi, čau.